Dobrý den, moje jméno je Jan Obořil, jsem advokát a působím ve vládní organizaci Juridicum Remedium. Naše organizace už se řadu let zaměřuje na poskytování právní pomoci seniorům, zejména v oblasti dluhu a exekucí. Normálně každý rok pořádáme několik seminářů pro seniory, kde se snažíme tedy nějakým způsobem seznámit s tou problematikou a pomoci jim v těch jejich konkrétních problémech. Tento rok s ohledem na probíhající epidemii COVID-19 a ta přijatá opatření v rámci nouzového stavu jsme nuceni zvolit tuto formu webináře, nicméně věřím, že i tato forma pro vás bude přínosná a přístupná. Pokud jde o téma toho dnešního webináře, tak jsme zvolili téma, s ním se na nás obrací celá řada našich klientů, kteří se cítí ohroženi dluhy svých blízkých rodinných příslušníků. A Budeme se tedy věnovat problematice, jak se bránit v exekuci, pokud sami nejste dlužníci. Hlavně se budeme dotýkat mobiliárních exekucí, který se naši klienti obávají velmi často. V naší praxi právní poradny se často setkáváme s tím, že za námi přichází klienti, kteří mají problém s tím, že například žijí v domácnosti s nějakým svým příbuzným, který je zadlužený a obávají se toho, jakým způsobem na ně dopadnou dluhy toho dotyčného. Typickou představitelkou zde může být hypotetická paní Hana, je v seniorském věku, bydlí se svým synem, který je zadlužen a po různých životních eskapádách se k ní vrátil do domácnosti a mimo jiné je na něj vedena celá řada exekucí. Paní Hanna se logicky obává, jaké dopady mohou mít jeho dluhy na ní, jakým způsobem je ohrožen její majetek. Nejprve je tedy potřeba si říci, co vlastně může paní Haně hrozit. Řada klientů nebo klientek se na nás obrací s tím, že tedy dlužníkem je někdo z jejich blízkých, jestli mohou přijít o důchod, o své nemovitosti, o auto a podobně. Zde je první důležitý bod. Dlužníkem je skutečně syn, nikoli paní Hana. To znamená, exekuce skutečně vedena s cílem vymoci peníze od toho syna, vymoci tedy případně zabavit jeho majetek. Neměly by být tedy ohroženy věci, kde je nesporné, že jsou ve vlastnictví paní Hany. Nesporné to nepochybně bude u důchodů, bude to nesporné u peněz, pe, peníze na bankovních účtech. Pokud jde nemovi, o nemovitosti, tak tyto jsou zapsány v katastru nemovitostí na jméno paní Hany, to znamená, ani zde by jí nic hrozit nemělo. Pokud jde například o automobil, tak je zase zapsán v registru vozidel. Takže i zde by paní Hana měla být chráněna. Nicméně, samozřejmě existuje i okruh věcí, u nichž může být problém s prokazováním vlastnictví, a to je právě to, čemu bych se chtěl primárně věnovat v této, v této prezentaci. Budeme se proto bavit především o exekuci prodejmovitých věcí, neboli takzvané mobiliární exekuci. Jsou to ty známé způsoby provedení exekuce, kdy exekutor přichází k dlužníkovi domů, oblepuje nebo přímo zabavuje věci v jeho majetku. Samozřejmě ne vždy je možné na místě určit, zvláště pokud žije více, více lidí pohromadě, komu jaká věc patří. A právě z toho vzniká celá řada problémů. Právě tyto mobiliární exekuce jsou také jedním z nejčastějších důvodů, proč jsou obecně, proč je, proč je způsob výkonu exekuce kritizován, dochází při nich často k různým vypjatým situacím, k excesům a podobně. Kdo tedy vlastně exekuci provádí a jak se může dostat do vašeho bytu? Exekuci provádí vykonavatel exekutora, který by se měl vždy prokázat tedy průkazem. Vy ho nemusíte vpustit do toho bytu, nicméně v případě, že mu není umožněn vstup, tak se může do bytu dostat i například s pomocí zámečníka. Otázka je, kam vlastně může ten vykonavatel vstupovat. To nám upravuje občanský soudní řád v paragrafu 325a, a ten říká, že může vstupovat do bytu a jiných místností povinného. A teď je otázka, co to vlastně je byt nebo jiné místnosti povinného. Ten vykonavatel v podstatě vždy nebo velmi často jde do určitého rizika, protože velmi často neví přesně, jestli ten byt skutečně patří povinnému, jestli on ho užívá nebo, nebo jestli v něm užívá nějaké místnosti, jestli v něm má věci. A v podstatě v případě, že by že by vstoupil někam, kde ten povinný žádné věci nemá, nezdržuje se tam, tak se může dopustit i trestného činu. Může jít o porušování domovní svobody, může jít případně o zneužití pravomoci úřední osoby a v takovém případě určitě může být na místě, na místě volat policii. Na druhou stranu, to, čí je vlastně ten byt, nemusí nutně souviset s tím, kdo je například zapsán v katastru nemovitostí jako vlastník toho bytu důležité, je, kde ten povinný se skutečně zdržuje, ať už z jakéhokoliv právního titulu, ať už protože je vlastník bytu, nebo nájemce, nebo jenom nějaká spolužijící osoba s někým jiným. Takže důležitý je ten faktický stav, kde ten, kde ten dlužník, kde ten respektive povinný je a kde má svoje věci. Tím způsobem lze vlastně předejít té mobiliární exekuci a té návštěvě vykonavatele exekutora u vás doma. Samozřejmě řada těchto rad není, nejsou rady pro paní Hanu, jsou spíš rady pro jejího syna, který měl v určitých fázích, než se dostal do exekuce, možná dělat věci jinak. Důležité je především řešit dluhy včas a s tím souvisí důležitá věc, na kterou narážíme velmi často u našich klientů a to je problém s přepíráním pošty. Je potřeba vycházet z toho, že obecně pošta je doručována především na adresu trvalého bydliště, pokud nenahlásíte nějakou jinou adresu. A je potřeba si zajistit přebírání té pošty, protože velmi často v těch soudních řízeních nastává takzvaná fikce doručení a lidé, kteří si nepřebírají poštu, tak velmi často zcela, zcela je mine to, že proběhlo nějaké nalézací řízení u soudu, a o celém tom problému se dozvídají až ve chvíli, kdy je nařízena exekuce a třeba je navštíví ten exekutor u nich doma. A to je opravdu pozdě, třeba uplatňovat námitky, které, které mohly uplatňovat v tom, v tom nalézacím řízení. A samozřejmě samozřejmě toto, z toho plynou celé, celá řada problémů, včetně, včetně navyšování toho celkového dluhu. Takže přebírání pošty je opravdu velmi důležité, stejně jako nutnost reagovat na různé soudní výzvy, případně další aktivita v nalézacím řízení, podávat například odvolání, navrhovat svědky. Bohužel české právo je koncipováno tak, že i člověk, který má pravdu a má důkazy o tom, že má pravdu, tak pokud není v tom řízení aktivní, tak ten spor může prohrát a nějaká náprava v těch pozdějších okamžicích no, v exekuci je už velmi obtížná. Předcházením té mobiliární exekuci může pomoci i dojednání splátkového kalendáře s exekutorem. Ve chvíli, kdy se, kdy se syn dozvěděl o exekuci, mohl exekutora zkusit kontaktovat, pokud neměl přímo v tu chvíli na zaplacení dluhu, tak velmi často pomáhá dohoda o nějakém splátkovém kalendáři. Obvykle exekutor tu dohodu neudělá písemně s tím dlužníkem, ale panuje jakási, jakási tichá dohoda o tom, že pokud bude splácet pravidelně tu dohodnutou splátku, tak k žádným dalším krokům v rámci té exekuce, exekuce exekutor nepřistoupí. Bohužel není to nějaká absolutní garance, opakovaně se setkáváme i s případy, kdy kdy byla jakási dohoda o tom splátkovém kalendáři, ale bohužel exekutor toto nerespektoval a začal, začal, vykonávat exekuci i nějakým jiným způsobem. No a nakonec, co je také důležité, na co je třeba pamatovat, tak existuje jakési zákonné pořadí ve způsobech provedení exekuce. Vždy mají přednost například srážky zemzdy nebo z důchodu, obstavení účtů, respektive strhávání peněz bankovních účtů před už třeba zmíněnými mobiliárními exekucemi. Problém nicméně je, že v podstatě zákon nebrání tomu, aby bylo paralelně využito více způsobů provádění exekuce, takže ani to, že jsou například prováděny srážky zemzdy, není garancí toho, že nedojde k té mobiliární exekuci. Jsou i další možnosti, jak vlastně předejít tomu, aby k mobiliární exekuci došlo, případně jak se jí bránit. Často je doporučováno to, aby si dlužník zrušil údaj o trvalém pobytu, případně aby si změnil údaj o trvalém pobytu z toho místa, kam nechce, aby, aby exekutor přišel. Samozřejmě, exekutoři mají určité své metody, jak se dozvídají o tom, kde dlužník pobývá. Nicméně, to, kde má hlášen trvalý pobyt, je samozřejmě důležitým indikátorem. A pokud v tom místě hlášen trvalý pobyt není, tak se snižuje pravděpodobnost návštěvy exekutora. Nicméně, samozřejmě, se nesnižuje na nulu. Údaj o trvalém pobytu lze buď změnit, anebo ho může vlastník, případně oprávněný nájemce toho, toho bytu nebo domu zrušit na obecním úřadě a to v případě, pokud prokáže tedy, že už netrvá právní vztah k užívání té nemovitosti ze strany toho dlužníka a zároveň tedy prokáže, že skutečně ten dlužník, respektive ta osoba neužívá, neužívá, ten daný byt nebo dům, k tomu většinou je potřeba doložit například svědectví sousedů, kteří potvrdí, že skutečně tam dotyčného nevídají. Dalším takovým opatřením může být to, že na domě, případně na schránce, na dveřích bytu nejsou uvedeny jmenovky se jménem toho dlužníka. Samozřejmě to stěžuje potom těm vykonavatelům exekutora orientaci v té nemovitosti a může to také tedy pomoci jako obrana proti mobiliární exekuci. No a nakonec jakousi další obranou může být i vymezení, vlastně určitého prostoru, který užívá ten dlužník v rámci toho bytu nebo toho domu. Jak už bylo řečeno, exekutor respektive jeho vykonavatel mohou vstupovat do míst, kde dotyčný, tedy dlužník, respektive povinný, má svoje věci a kde se zdržuje. V případě, že například máme, máme celý byt, tak samozřejmě lze nějakou nájemní smlouvou, podnájemní smlouvou, smlouvou o výpůjčce vlastně zapůjčit jenom část nebo pronajmout jenom část toho bytu, jenom třeba jeden pokoj. A potom skutečně jde o místnost toho dlužníka, ideálně pokud je zároveň v té smlouvě upraveno, jakým způsobem využívá třeba zařízení ostatních místností v tom domě a pokud je precizně taková smlouva připravena a napsána, a skutečně i ten stav na místě odpovídá tomu, co v té smlouvě je, tak by ten vykonavatel měl tedy vstupovat pouze do té místnosti, kterou, kterou ten dlužník užívá a kde tedy má svoje věci. Způsob, jakým lze toto upravit, je jednak nájemní smlouva, to je tedy zejména v případě, kdy paní Hana by byla vlastníkem třeba toho bytu a pro najímala by, teda pronajímala by ten jeden pokoj svému synovi. Další možností může být podnájemní smlouva, to je případ, kdyby paní Hana byla nájemcem bytu a podnajímala by tedy pokoj svému synovi. A ve hře je také takzvaná smlouva o výpůjčce, zatímco ty dvě předchozí smlouvy tedy jsou, jsou uplatné, tedy syn by měl něco za ten nájem nebo podnájem platit, tak smlouva o výpůjčce ten, té, místnosti je bezplatná a může být také tedy řešením té situace, v které se paní Hana ocitla. Předít na místě, pokud tedy vykonavatel exekutora vstoupí do té nemovitosti nebo tam sami pustíte, Předně je třeba říci, že celý průběh té exekuce by měl natáčet na kameru podle zákona, to tež můžete dělat i vy, jakožto vlastník nemovitosti, případně jakožto dlužník. E, smyslem natáčení je tedy to, aby se zajistil případný důkazní materiál e, pro případ, že by například došlo k nějakým excesům a bylo by třeba tu věc prošetřit. E, vykonavatel se obvykle snaží tlačit na to, aby se dluh zaplatil nebo aby se zaplatila část toho dluhu a dlužník třeba slíbil nebo odsouhlasil splátky zbytku dluhu, tedy v nějakých pravidelných, pravidelných, intervalech. Samozřejmě často, často tohle není úspěšné, ten dlužník nemá, nemá žádné prostředky, ani není schopen je sehnat. Následuje tedy ta samotná mobiliární exekuce, kdy tedy zejména větší věci jsou oblepovány takovými žlutými nálepkami. U menších věcí je často exekutor přímo, přímo z místa odveze. E, součástí tedy toho, té exekuce je i vyhotovení takzvaného soupisu těch, těch exekuovaných věcí, e, na který následně lze reagovat způsobem, který si řekneme za chvíli. E, co bude exekutor zabavovat? To je další častý dotaz, e, Vždycky klientům říkáme, že exekutor postupuje často tak, jak by postupoval třeba zloděj, pokud by se dostal, dostal do, jejich, do jejich nemovitosti. To znamená, zabavuje primárně věci cené, malé a dobře speněžitelné. Jedná se zejména o elektroniku, o počítače, televize, různé audiosoupravy, o různé věci pro volný čas, ať už jde třeba o sportovní vybavení, sbírky známek, mincí různé starožitnosti, starožitný nábytek, který lze speněžit a samozřejmě také auta, pokud zjistí z registru vozidel, tedy že, že dotyčný povinný má nějaký automobil, tak, tak se snaží zabavit i tento. Existují ovšem i skupiny, skupiny věcí, které nelze zabavit nikdy, ať už, ať už je vlastní dlužník nebo někdo z jeho rodiny, zákon definuje jednak tedy obecně, že jde o to, co ten dlužník nebo jeho rodina nutně potřebují k uspokojování životních potřeb svých a své rodiny, potřebují je k výkonu povolání a věci jejichž prodej by byl v rozporu s dobrými mravy. V dnešní době, kdy celá řada, celá řada dlužníků například vykonává své, svoji práci z domova přes počítač, tak samozřejmě zabavení počítače by nejspíš odporovalo tedy tomu, tomu pravidlu, že je třeba nezabavovat věci, které dotyčný potřebuje k výkonu povolání. Paragrafu 322 odstavec 2 občanského soudního řádu nicméně máme i definici dalších věcí a to už je velmi konkrétní výčet. To znamená, skutečně pokud, pokud jde o tyto věci, tak by neměly být zabavovány automaticky, bez nějakého posuzování, nakolik je dlužník potřebuje nebo nepotřebuje. A jde tedy jednak o běžné oděvní součásti, dále o běžné vybavení domácnosti, jako je pračka, lednice, postel, stoly, židle, sporá, kuchyňská linka. Dále věci osobní povahy, jako je snubní prsten, fotografie rodiny, případně třeba i nosiče dat s fotografiemi té rodiny. Dále samozřejmě zdravotnické pomůcky, různé léky, hotové peníze až do dvojnásobku životního minima a nakonec zvířata. Je zde myšleno tedy opravdu ta domácí zvířata, nikoli zvířata s nějakým hospodářským hospodářským využitím, ta teoreticky v rámci exekuce zabavena být mohou. Vrátíme se nyní k paní Haně a budeme řešit, co může paní Hana dělat, pokud se budou zabaveny v rámci té exekuce její věci. Problémem všech těch mobiliárních exekucí je to, že vlastnictví prokazuje vlastník, nikoli exekutor. To znamená, na paní Haně je to důkazní břemeno, aby skutečně prokázala, že nějaká konkrétní věc, která byla pojata do toho soupisu věcí, je její a nikoli toho syna. Pokud tedy skutečně došlo k oblepení nebo přímo zabavení nějaké, nějaké takové věci, tak je vhodné i hned, případně nejpozději do 30 dnů, požádat exekutora o takzvané vyškrtnutí věci ze soupisu. K tomu návrhu na vyškrtnutí věcí by mělo být zároveň přiloženy listinné důkazy prokazující vlastnictví té konkrétní věci. Co může být takovým důkazem? Samozřejmě každý z nás má doma celou řadu věcí, které k nimž nemá žádné smlouvy, maximálně nějaký paragon, ale často ani to ne. To znamená, Primárně samozřejmě třeba se podívat, jestli existují nějaké kupní smlouvy, darovací smlouvy a podobně, kde je tedy jednak uvedeno jméno toho vlastníka a jednak je popsána ta konkrétní věc. To je samozřejmě ideální stav. Podobně mohou fungovat například faktury na jméno u Paragonu už je trochu problém, že sice prokazují koupité věci, nicméně, nicméně už to není spojeno se jménem toho vlastníka, takže jde jenom o nějaký nepřímý důkaz toho, že by, že by, skutečně ten dotyčný mohl být vlastníkem. Zákon nějak neomezuje okruh těch důkazů, to znamená že si představit například i podepsaná prohlášení nějakých nezávislých svědků, ideálně s ověřenými podpisy, kteří mohou například doložit, že ta věc skutečně, je toho dotyčného vlastníka, nikoli toho, toho povinného. Samozřejmě, čím dále takový svědek je od, od toho vlastníka, od toho, kdo žádá o to vyškrtnutí věci, ve smyslu, čím méně je to rodinný příslušník nebo blízký známý, tím takový svědek bude, bude věrehodnější. Jak jsem říkal, jinak dalším důkazům se meze nekladou a samozřejmě lze prokaz, prokazovat vlastnictví s často kombinací různých důkazů. No a pokud už skutečně nic jiného k dispozici není, lze zkusit prokazovat to vlastnictví i čestným prohlášením vlastníka, zejména pokud takové čestné prohlášení bude kombinováno s nějakým faktickým stavem, jak to třeba vypadalo vypadalo v tom daném bytě, kdo kde měl jinak svoje věci a tak dále, tak může i toto být bráno za důkaz, který, který je dostačující. Nyní bychom se podívali na, takové, na takový typický příklad, jak by měl vypadat návrh na vyškrtnutí věci ze soupisu. Postupně si projdeme jednotlivé jeho části a každé z nich si něco řekneme. Na samém začátku takového návrhu by mělo být označení exekutorského úřadu, který tedy exekuci provádí, včetně spisové značky, která by měla být uvedena na tom soupisu, ale obvykle je uvedena i na všech těch žlutých nálepkách, kterými jsou oblepeny, oblepeny ty jednotlivé věci. Dále bychom měli v takovém návrhu uvést, kdo vlastně je ten navrhovatel, to znamená jméno paní Hany, datum narození místo bydliště, dále uvést, kdo je oprávněným a kdo je povinným, samozřejmě pokud to, Hana, pokud to paní Hana ví. U firem uvádíme ičo, a dále sídlo, u fyzických osob, datum narození, případně rodné číslo a bydliště. Dále už se dostáváme k samotnému textu toho návrhu. Na začátku je jakési schrnutí, tedy kdo, je tím oprávněným, kdo dal návrh, kdy, jaký soud schválil vlastně, nebo rozhodl o tom nároku, kdo nařídil provedení exekuce, pro jakou pohledávku vlastně byla samotná exekuce nařízena. Samozřejmě zase to vychází z toho, že paní Haná toto ví. Pokud to neví, tak, tak absence, absence této části v podstatě nevadí. Dále je potřeba tedy popsat, kdy vlastně byl proveden ten soupis movitých věcí v domácnosti a o jakou věc vlastně žádáme, aby byla vyškrtnuta z toho samotného soupisu. Každá ta věc v tom soupise má nějaké číslo, je to položka číslo. Něco zde, tedy máme typový příklad televizoru Sony, který je uveden v tom soupisu jako položka číslo 8. V další části už se dostáváme k tomu samotnému prokazování, že ta, ten daný televizor tedy patří paní Haně. To znamená, v této části je potřeba, aby popsala, kdy si ho zakoupila, kde si ho zakoupila, jaké důkazy vlastně má k tomu, aby prokázala, že skutečně ten, ten televizor je v jejím vlastnictví. V daném případě tedy vidíme, že paní Hanna si televizor zakoupila v nějaké kamenné prodejně, to znamená, nejspíš nemá klasickou kupní smlouvu, na které by bylo uvedeno její jméno, ale pouze daňový doklad o koupité té věci. Nicméně má tady i vlastně podpůrné důkazy o tom vlastnictví, to znamená, někdy v roce 2018 ona tu věc reklamovala má nějakou e-mailovou korespondenci s tím prodejcem, potvrzení o vyřízení reklamace a samozřejmě tohle jsou všechno důkazy, které jsou využitelné k tomu, aby prokázala, že ona právě je tím vlastníkem té dané věci. Na konci samotné návrhu na vyškrtnutí věcí ze soupisu se tedy žádá, je uveden ten petit na základě výše uvedených věcí, tedy žádá paní, žádá paní Hana, aby ten konkrétní televizor, jako položka číslo 8 v soupisu provedeného dne 18. 10. 2020 byla, by, byla by tedy z toho seznamu věcí. Na konci paní Hana uvede své jméno, nezapomene se podepsat, nezapomene přiložit kopie všeho, co je uvedeno v tom návrhu jako důkaz, to znamená kopii toho daňového dokladu, kopii e-mailové korespondence, kopii reklamačního lístku i potvrzení o vyřízení reklamace. A celý tento návrh pošle doporučenou poštou, případně datovou schránkou na exekutorský úřad v Přerově. O návrhu paní Hany na vyškrtnutí do televizoru ze soupisu musí exekutor rozhodnout do 15 dnů v případě, že tomu návrhu nevyhoví, což se samozřejmě může, může stát a velmi často se to děje, už jenom proto, že exekutor sám je vlastně finančně zainteresován na tom, aby ten výtěžek exekuce byl co největší. Nicméně, pokud exekutor nevyhoví, tak se poda do 30 dnů o doručení rozhodnutí, o zamítnutí, tedy ze strany exekutora takzvanou vylučovací žalobu k exekučnímu soudu, která vypadá velmi podobně jako už ten námi probíraný návrh na vyškrtnutí věci ze soupisu. A samozřejmě soud je v dané věci mnohem nezávislejší a tyto vyručovací žaloby velmi často končí úspěchem vlastníka tím, že prokáže tedy, že skutečně ta věc neměla být předmětem exekuce. Vyručovací žalobu lze v zásadě podat i ještě předtím, než se podá návrh na vyškrtnutí věci ze soupisu, Nicméně, pokud není využi využita ta možnost podání návrhu, tak to může mít například vliv na to, že ačkoliv uspějete s vylučovací žalobou, tak vám například soud nepřizná právo na náhradu nákladu řízení. Důležité je, že jak po dobu řízení o vyškrtnutí té věci ze soupisu, tak po dobu případného řízení o vylučovací žalobě nelze tu danou věc prodat. To znamená, ten televizor je chráněn proti prodeji v dražbě a až pokud by paní Haná tedy v budoucnu s těmito, s těmito, návrhy nebo žalobami neuspěla, tak potom skutečně může ten televizor být prodán. A již se dostáváme k samotnému závěru tohoto webináře a rád bych zde zmínil možnost, kterou nabízí naše, náš spolek Juridicum Remedium. My provozujeme advokátní poradnu díky podpoře Ministerstva práce a sociálních věcí, která, kde umožňujeme jak osobní, tak případně telefonické konzultace. Na čísle 776-703-170 se lze domluvit, domluvit datum, kdy ta konzultace proběhne. A rovněž provozujeme webovou poradnu pro seniory, kde se věnujeme zejména problematice exekuce, bydlení, případně pracovnímu právu a možnost zadat dotaz do této webové poradny najdete na www jr.org, což jsou naše webové stránky. Pokud vám něco ve webináři nebylo jasné, pokud řešíte problém, který se týká mobiliární exekuce, nebo se cítíte ohroženi dluhy svých blízkých, tak samozřejmě naše advokátní poradna je vám k dispozici a rádi vám na vaše dotazy odpovíme. Děkuji za pozornost a budu se těšit zase u dalších témat někdy nashledanou.